every single star. We're gonna bring them back to life, every single spark. This is the sound of the wind. Důležité milníky vašeho vztahu jsou provázeny velmi chladkým a sněhově laděným počasím. Ať už to byla žádost Aleše o Katčinu ruku na konci ledna, nebo váš dnešní svatební den, musím se přiznat, že mě trochu děsí, co máme očekávat, až se nahlas přihlásí o slovo na tomto světě malý papočka. Tajně doufám, že ne sněhovou vánici. Zda míníte dobrovolně vstoupit do manželství s přítomnou nevěstou, slečnou Katarínou Capkovou. Ano. Děkuji. Okay.